Dobrý. Tarašno, na počtu, já ručet noviny. Nám koupí se. A teď se chystám k těm ryby. Hele, ty Pepo, já jsem slyšel, že prej chováš ve chvíku místo prasete potkana. Vyplatí se ti to? Vyplatí. Víš, kolik toho sežer takový prase a kolik potká? No jo, ale to masa není tolik. Hele, Tomáš, tak, když jsem měl na chvíku prase, tak mi za ním furt lezli potkani. No a teď, když tam mám potkana, tak čekám, kolik mi za ním přileze prasatné. To dá rozum, aspoň budou i trničky. No. To má malý chytrý okámuše. Škoda, že jsem tě viděl na kandidáce do senátu. Ale ne, to je, už to bere, je. Pusti ryba, se stojí děte přání. Je, vidíš to? Slyšíš to? Zlatá rybka tady dělá předvolební agitaci. Ale jestli to bude nějaký kotfu, tak si mě nevšet. Ahoj, kluci. Je, čau. Yeah. No, nechtěli mě to poslat. Ale jsem to neměla oznamkovaný. Tak ty jsi s tím dělala. To no, víš, že jsi ženský vědě vždycky rady. Zešla jsem do školy, ať mě doznámkují. A jak jsi dopadla? No, 10 dubek, tak to nepočítám. Ty máš ale chytrou ženskou. Ale ne, koza je to. Čertý vem babu jednu. Jsi pro tebe. Je, Bůh ty s mákem, ty miluju. Okamžitě se vraj do pekla. Prehni si noho. Nemáš poskoro mocného Lucifera. Je, máš do pekla. No, co teď budu dělat? Funguje to, ale kdo mě bude prát a vařit? Práti můžou praseta a vařit zase potkaní. Ježiši Krista, to je nápad. Pán Bůh ti to zaplať. Tady.